Hlavní rozdíl v otáčkách je v tom, že v atmosféře jsme točili nějakých kolem 8 500 a řadilo se, a tady máme největší krouťák ve třech a půl tisících, 290 krouťák tam máme, takže ty otáčky jsou zcela jiné, jo? Tam u atmosféry se musí člověk držet hodně otáčkama nahoře, když to tady musí dřív a hodně přemýšlet, zareagovat a řadit prostě nějakých 5 500. Podvozek, co jsme měli zkušenost, tak jsme přeskládávali z šotlinového setupu na asfaltový, tak jsme mohli porovnat starého Peugeota a nového. A velký rozdíl, co je, tak je ve zdvihu tlumiči, takže ten tlumič je delší, má větší zdvih. Takže si myslíme, že budeme větší pracovní plochu a bude lepší fungovat. A na starém Peugeotu jsou 16 kola, tady máme 17, takže to si myslím, že je hlavní rozdíl vůbec v tom podvozku. Tak líbí se mi, musím uznat, po prvních videích a fotkách z testu z loňského roku jsem tak nadšený nebyl, nicméně když to potom vidím, jak to fyzicky vypadá v reálu, tak je to hodně podařené, má to závodní rysy a celkově se mi líbí možná i trochu víc než starší verze Peugeotu. A jak si mi řídí momentálně po 5-6 kilometrech, neudokážu úplně říct, ale první poznatky jsou pozitivní. Jsme úplně na začátku s nastavováním, takže je ještě brzo říct na to, jak na tomto autu je porovnání s ostatními. Nicméně, když to budu brát z pohledu to, jaký z toho mám pocit, tak je to auto jednodušší na řízení než atmosférický Peugeot, než starší verze, a určitě jednodušší než řídit Honda Civic a podobně. Takže zatím z mého pohledu všechno pozitivní a uvidíme, jaká bude realita potom, až se s tím autem více zžiju. Sen? Tak upřímně by mi nevadilo svést se s Clio Super 1600. Honzo, dohnalé. A potom samozřejmě líbí se mi starý VRCčka, například Ford Focus VRC 01. Či verze 2000, takže kdybych měl tu možnost vybrat dvě auta, tak by to byly tyhle ty dvě, které bych si chtěl někdy vyzkoušet, a pak bych mohl s čistým srdcem skončit s kariérou. Tak všem vám fanouškům děkuju za položené dotazy. Na některé se nedalo úplně odpovědět, protože zatím příliš brzy. Potřebujeme více kilometrů, potřebujeme si více žít s tím autem, aby byl schopný říct a odpovědět to, na co se mě ptáte. Stejně tak nejsem schopný říct, jaké budou náklady například tohoto vozu na kilometr. Zatím je na to příliš brzy, sami nevíme. Takže děkuju za všechny položené dotazy. Škarohlídům taky děkuju, kamarádům, kteří se mě dělali srandu. Děkuju taky. A bavte se, užívejte si po koronavirového závodění a doufám, že už se vracíme zpátky do běžného fungování. Takže užijte si Bohemku, případně další závody, a těším se na vás.